Taky se vám tenhle cirkus nelíbí? Předvolební plakáty téměř na každém sloupu. Tolik slibů, které měly být dávno splněny, nebo které naopak nikdy být splněny nemohou. Mně se to nelíbí. Zdá se mi to bizarní, směšné a přitom vůbec nevtipné. Jenomže já v Praze 13 také kandiduji. Za TOP 09 a dokonce na starostu. Co tedy s tím? Prostě povedu svoji kampaň jinak. Jak? Velké plakáty budu mít jen na několika klíčových místech a na několika lavičkách. Pak osobně na kole provezu svůj plakát opakovaně každou ulicí a každým zákoutím naší městské části. Vždy projedu a zase zmizím. Tedy obrazně. Místo papírové náhražky nabídnu přímo sám sebe. Doufám, že ti, co mě uvidí a třeba se mnou i promluví, si mě zapamatují v dobrém. Těším se na naše setkání.